Ahoj, tady Kočičí vypravěč. Dnes si ukážeme a shrneme film Paintball. Pokud se vám video zalíbí, zanechte like a odběr. Příjemnou zábavu. Paintball z roku 2009 je španělský hororový thriller režiséra Daniela Benmayora, který zkoumá lidské chování v extrémních situacích a hranice morálky v boji o přežití. Příběh sleduje skupinu 8 lidí, kteří se zúčastní paintballového dobrodružství v odlehlém lese, jen aby zjistili, že jsou terčem smrtící hry. Film začíná tím, že se 8 lidí, kteří se nikdy předtím neviděli, sejde v nákladním vojenském kamionu. Jsou to účastníci extrémní paintballové hry, pořádané tajemnou organizací. Skupina zahrnuje různé osobnosti, od sportovců až po nadšence do vojenských simulací. A každý z nich má své vlastní důvody, proč se do hry přihlásil. Cílem hry je dostat se do určeného bodu v lese, aniž by byli zastřeleni protihráči. V první polovině filmu jsou účastníci vybaveni paintballovými zbraněmi, ochrannými maskami a vojenskými uniformami. Hra začíná v okamžiku, kdy jsou vysazeni v hlubokém lese. Zpočátku vše vypadá jako běžná paintballová hra, kde hráči používají taktiku a strategii k dosažení svého cíle. Brzy však začnou zjišťovat, že něco není v pořádku. První hráč zmizí a ostatní začnou pociťovat rostoucí napětí a strach. Napětí se zvyšuje, když hráči zjistí, že jejich protivníci nepoužívají paintballové kuličky, ale skutečné kulky. Hra se rychle mění v boj o přežití, když začnou umírat první členové skupiny. Lovci, kteří hráče sledují pomocí infračerveného vidění a jiných pokročilých technologií, je postupně likvidují. Z původně zábavné a adrenalinové hry se stává noční můra. Zoufalí hráči se snaží najít cestu ven z lesa a uniknout svým pronásledovatelům. Postupně odhalují, že jsou součástí zvrácené hry, kterou sledují bohatí diváci prostřednictvím kamer rozmístěných po celém lese. Organizátoři hry, kteří tuto krutou zábavu řídí, sledují každý jejich pohyb. Hráči se snaží spojit síly a čelit neviditelnému nepříteli, ale důvěra mezi nimi se rychle hroutí. Napětí vrcholí, když zbylí přeživší začnou bojovat nejen proti lovcům, ale i mezi sebou navzájem. Jeden z hráčů se ukáže být tajným agentem organizátorů hry, což způsobí ještě větší paranoju a chaos. V dramatickém finále se hlavní hrdinka, která je poslední přeživší, dostává na okraj lesa, kde objeví úkryt organizátorů. Zjišťuje, že za celou hrou stojí zkorumpovaná a zvrácená elita, která tuto smrtící zábavu sleduje jako sportovní událost. Film končí otevřeným koncem, kdy hrdinka čelí poslednímu protivníkovi. Její osud zůstává nejasný, což ponechává diváky v nejistotě a zamyšlení nad tím, co se skutečně stalo. Tento závěr podtrhuje téma filmu o lidské krutosti a morálních dilematech v extrémních situacích. Paintball je intenzivní a napínavý film, který zkoumá temné stránky lidské psychiky a otázky morálky v situacích, kdy jde o přežití. Film je plný akčních scén, napětí a překvapivých zvratů, které udržují diváka na kraji sedadla od začátku až do konce. Kritika filmu poukazuje na jeho schopnost vyvolat silné emoce a přinutit diváka k zamyšlení nad hranicemi zábavy a lidskosti. Děj filmu sleduje osudy 8 lidí, kteří se zúčastní adrenalinového paintballového dobrodružství v odlehlém lese. Zpočátku se vše jeví jako běžná hra, ale situace se rychle mění, když hráči zjistí, že nejsou terčem paintballových kuliček, ale skutečných kulí. Co začíná jako nevinná hra, se brzy mění v boj o přežití, kdy se hráči musí postavit proti neviditelnému nepříteli. Film vyniká svou atmosférou a napětím. Izolovaný lesní prostředí je skvěle využito k vytvoření pocitu bezmoci a strachu. Režisér Daniel Benmayor dokáže efektivně pracovat s napětím, kdy každá scéna může být otázkou života a smrti. Akční scény jsou dobře natočené a realistické, což přidává na autenticitě a intenzitě zážitku. Herci odvádějí solidní výkony, zejména v momentech, kdy se jejich postavy ocitají na pokraji šílenství. Brendan McKay a Jennifer Metter jako hlavní protagonisté přinášejí silné a přesvědčivé výkony, které diváka vtáhnou do jejich zoufalého boje o přežití. Jedním z hlavních nedostatků filmu je jeho scénář. Postavy jsou poměrně šablonovité a jejich motivace nejsou dostatečně rozvinuté. Diváci se tak mohou cítit méně investovaní do osudu jednotlivých postav.
Děj je také předvídatelný a některé zvraty mohou působit klišovitě. Film také trpí nedostatkem hlubšího rozpracování svého hlavního tématu. Ačkoliv se snaží zkoumat otázky morálky a lidské přirozenosti v extrémních situacích, zůstává spíše na povrchu a nevyužívá svůj potenciál naplno.